Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat na další dvě zajímavé knížky, které jsem objevil, když jsem se tak díval po internetu, případně jedna z nich vlastně byla ve videu, které sledují, co se týká YouTube kanálu a když jsem se díval na ty knížky, které právě daná paní nebo stečna ukazovat, tak jsem si říkal, podívám se na ní, přečtu si obsah, co by tam mohlo být, protože ukazovala knížek samozřejmě více. Některé už jsem si přečetl, buď klasický nebo v audioverzi, ale říkal jsem si, že se podívám i na tuhle knížku. A potom se podíváme na druhou knížku, což je knížka o Bitcoinu, jmenuje se Velká kniha o Bitcoinu a kryptoměnách. Možná někdo z vás, kdo se zajímá nebo zabývá Bitcoinem, případně obecně kryptoměnami, tak třeba už ji viděl, případně si ji koupil. Já vlastně jsem začal s kryptoměnami, co se týká informací od právě pana Stroukala, který právě udělal knížku vlastně o Bitcoinu. Takže takhle já jsem vlastně začal, abych si zjistil, co to vlastně je, a pomalinku se v tomto vzdělávám dále. Takže věřím, že i vy si hledáte další zajímavé knížky. Nejenom o investicích, ale i například o, jak je název první knížky, mnohonásobný zdroj příjmů, ať už ze své práce, tak z investic, z podnikání a tak dále. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na tuto knížku Mnohonásobný zdroj příjmů, protože nejenom tedy ten název mě zaujal, ale když jsem si tedy přečetl případně ta paní vysvětla, co v této knížce je, tak by to mohlo být rozhodně zajímavé. Stejně jako mě hnedka uchvátil ten název knížky dober, tak Berta osakýho Bohatý táta, chudý táta, jsem si říkal, má dva otce, nebo co to vlastně je. Takže o čem tato knížka je? Knížka už je tedy starší o něco, je z roku 2004, ale stále věřím, že tam budou dobré informace. Chtěli byste, aby do vašeho života proudili příjmy z mnoha zdrojů, a to bych rozhodně chtěl, jak například ze zdroje klasického zaměstnání, pokud mě samozřejmě to zaměstnání bude bavit, případně potom z nějakého podnikání, což může být například ty videa třeba na YouTube, nějaký malinkatý zdroj. Samozřejmě podnikání by bylo lepší, kdyby někdo dělal za mě a já bych bral jenom z toho peníze, a potom například z investic. Pokud říkáte ano, pak vám nová kniha Roberta Helena bez zesporu přinese užitek. Osvojíte si 10 nových převratných metod, které vám umožní získat více než 100 000 dolarů ročně a to při zkráceném pracovním úvazku, prací prováděnou doma a s využitím minima vlastních financí. Takže pravděpodobně to bude právě nějaká knížka o podnikání podnikání z domu, že tady budete pracovat na zkrácený úvazek, třeba 3-4 dny v týdnu a zbytek plus část třeba víkendu budete právě rozvíjet svůj biznis. Rozhodně se na tuto knížku zvědavý, bohužel nevím, kdy si ji přečtu, protože tady ve frontě čekají ještě další knížky, dvě od Roberta Kiyosakiho, já čtu tak jako postupně, když mám čas. Mám tady knížku příběhy úspěchu a potom nefer výhoda, které jsem si vlastně koupil, o tom už jsem video dělal, ale ještě jsem je nezačal číst, teď pomalinku dočítám knížku do důchodu Mladý a bohatý. Teď se podívám na druhou knížku pro toho, koho zajímají kryptoměny obecně a tedy Bitcoin, jmenuje se Velká kniha o Bitcoinu a kryptoměnách, to je vlastně teďka nová tahle knížka, z roku 2000. 23 nebo z roku 2022, tak můžeme se podívat v parametrech. Vypadá opravdu velice pěkně, protože mně se podařilo najít totiž stránku, kde tato knížka je vlastně volně v elektronické podobě. Bohužel, když jsem tu stránku hledal vlastně znovu po druhé, tak už jsem ji nenašel, takže budu vám samozřejmě vděčný, kdo z vás třeba má v té elektronické podobě a tu stránku našel, tak rozhodně můžete napsat dole pod video odkaz, případně stránku, kde se to najde. Co o této knížce tedy můžeme říct, co se týká nějakých základních informací? Je to velká kniha o Bitcoinu a kryptoměnách, je určena především všem začínajícím zájemcům o problematiku kryptoměn v čele s Bitcoinem. Jak vidíme, tady vlastně pánové tesají Bitcoin. Tady, když se podíváme na ty parametry, tak bohužel tady nám to teda neřekne, z kterého je to roku. Tady si teda můžete přečíst, co všechno v této knížce byste se měli dozvědět, ale opravdu ta knížka je vlastně teďka nová, říkám, mi se zdá, že z minulého roku nebo z tohoto roku. Když se podíváme, co vlastně v této knížce minimálně na obsah, jak říkám, bohužel po druhé jsem to nenašel vlastně, kde tedy ten odkaz na tuto knížku je, ještě jsem ji taky nezačal číst, takže takhle vypadá vlastně ta úvodní stránka, samozřejmě v podobě elektronické, vidíte, že je černobílá, tady jsou ty obrázky samozřejmě v tištěné podobě e, barevné, takže když se podíváme na e, základní věci, co se týká obsahu, tak vidíme, máme tady první kapitolu, peníze, e, paměť našich dobrých skutků a e, trocha historie, takže historie e, peněz, kapitola druhá, Cesta k fiatninám s nuceným oběhem, aneb dobré a špatné peníze. Kapitola 3. inflace, je skrytá daň, aneb jak bojovat s hydrou. Čtvrtá kapitola, stát a jeho vývoj, aneb cesta ke svobodě a pár kroků zpět kapitola 5 zhrnutí knihy první, to bylo rozděleno vlastně na knihu první, knihu druhou. Tady kniha druhá, kapitola první, už vznik Bitcoinu a jeho duch a plán B pro lidstvo a další kapitoly inovace a nebo Bitcoin je inovací a tak dále. Takže vidíte, že knižka je rozdělena vlastně na knihu druhou a knihu první, kde v knize první jsou informace, historie, o vlastně penězích, o fiatnění, jak vlastně začali. Tady vidíme i ty roky, prezident Nixon šokuje, takže od střížení vlastně dolarů od zlata a tak dále. Takže není to pouze kniha o kryptoměnách, ale i knížka vlastně o, jak to nazvat, o historii peněz. Takže pokud někdo z vás už tuto knížku má, případně druhou knížku, mnohonásobný zdroj příjmů, rozhodně můžete dole pod video napsat, pokud jste přečetli nějaké třeba recenze, zase vám tyto knížky líbily, případně tato knížka je tedy nová, tak třeba jste ji našli v té e, elektronické podobě. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, Rozhodně napište další zajímavé knížky, například o kryptoměnách, dále, například o podnikání nebo hledání více zdrojů příjmu, pokud nějakou takovou knížku znáte, případně nějakou jinou, která vás třeba zaujala a není ani s investičním tématem nebo s investičním obsahem, třeba něco zajímavého. K zamýšlení, rozhodně budu rád. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nouteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shranou. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.